No tady Miloš Čermák. To je Pepa, Pepo, Pepo. Já volám profesora Veselku, Josefa Veselku. Vy jste sestra. Aha, sestra z nemocnice. Něco, ne, jo, od něj z kliniky, rozumím, z kliniky, no. No, on je na sále, já s ním mám dělat podcast. Vy nevíte, co je podcast, no to je jedno. Tak prostě mám s ním dělat rozhovor s panem profesorem a chtěl jsem mu jenom říct pár, jestli byste mu to vyřídil, už jde. Jo, to je legrační, no. Ahoj Pepo, čau. Prosím tě, hele, dobrý. Já jsem ti jenom tě chtěl říct, hele, jmenuje se to 1% Miloše Čermáka a vždycky, když zvu lidi, tak jim říkám, že to je vlastně rozhovor vždycky s 1% těch nejchytřejších lidí v Česku, jo? Že to tak jako vybírám, ale ve skutečnosti, to je blbost, že to bych spoustu lidí nemohl zvát, ale je to proto, že se ptám, co by si dělal, kdyby ti zbývala jenom 1% baterka, víš, telefonu, co by si udělal, jestli by... Ale to je těžký, Miloši, to je těžká otázka. Nazdar, Pepo, čau, takže Miloši, znáš čau. Tu otázku. Hele, co bys dělal? Já si myslím, že bych svolal ty svoje nejbližší lidi. Doufám, že v té době, kdy budu mít na baterce 1%, takže to budou, že mezi nimi budou patřit moje děti, moji nejlepší přátelé. A teď bych si řekl, tak rychle něco ještě, čím bych jim mohl pomoct. Tak bych jim určitě řekl, tak hlejte, mně zbývá 1%, tak já už tady moc dlouho nebudu, tak protože tady za chvíli nebudu, tak jako se na to vykašlete, až tady nebudu. Žádný velký smutek, jo, normálně jo. Si žijte. A teď ještě tobě jsem chtěl říct tohle, tobě tohle. A více méně bych se snažil povzbudit. Jo, a mluvil by si, dokud by ta baterka jela teda, jo? No a byl, tak a docela bych si užil, pokud oni by přišli, nebyli by nějaký extra smutný a byli by tam prostě se mnou spolu, no. Hele, ty je zajímavý, ty jsi lékař, kardiolog a mně se líbí, že já tuhle tu otázku dávám vlastně čistě prakticky. Já ji nedávám s tím, že tobě zbývá 1% baterky, tak jako v tom stand-upu, ale že opravdu, protože, jak jsem říkal, partnerem tady toho pořadu je O2, což je mobilní operátor a já tam chtěl dát něco od telefonu, aby měli radost. Takže dávám čistě praktickou otázku, co člověk udělá, když mu zbývá 1% baterky, jestli to přepne na letový režim, nebo jenom zavolá domů, hele, dochází mi baterka, nebo se na to prostě vykašle a řekne si, fatalista, dojde, co mám dělat. Tak jenom, kdyby si měl tuhletu praktickou... Já tam mám na mobilu mám takovou funkci, jako saveovat tu baterku, že on ti tak jako zežloutne trošku, tak to bych tam dal a pak bych tam dal ten letový režim. Takže takhle bych se to pokusil, jako kdyby třeba se něco dělo, abych to ještě oživil, ano, rychle něco řekl. Takže bys tam měl, takže letový režim, taková ta praktická. No. Já jenom upřesním, možná to je i slyšet i na záznamu, my jsme na půdě Verichovy vily a začal mohutnej slivák. Jaký máš pocit, když prší? No, já většinou velmi příjemný, horší je to před tím deštěm a jakmile začne pršet, jo. Tak je mi vždycky dobře. Takže jenom, aby všichni věděli, nic se neděje, nejsou to chaotické údery srdce, ale dopadají velké kapky deště na střechu Verichovy vily, kde se teď povídáme. Pepo, já jsem říkal, ty jsi kardiolog, ty jsi lékař, zároveň píšeš knihy a píšeš skvělé povídky, takže jsi tak trochu jakoby renesančně rozkročený, ale pojďme si teď ještě povídat o tom, o té tvé profesi. A já vždycky lékaře si představuju, že oni jsou tak trochu, oni jsou hrozně tradiční a konzervativní, oni jsou tím, že léčí člověka a musí být psychologové vždycky, i když léčí tělo, takže jsou takový hodně, řekl bych, konzervativní, lidský, jakoby odmítající někdy až technologie, a vždycky tam ťukají do toho počítače a hledají ve Windows, jak to uložit, tak mi vždycky trochu vás lékařů líto. Ale zároveň používáte neuvěřitelné technologie, které dneska umožňují, budeme se o tom možná bavit, vyměnit člověku chlopeň, třeba Micku Jaggerovi, on pak za 2 týdny tančí prostě, jako kdyby byl úplně zdravej, což by nikdy... Takže vaše profese nějakým střetnutím, prostě já říkám zázraků, vlastně nějakých opravdových zázraků a pak zázraků techniky. Co pro tebe znamená technologie, technika? A co považuješ za největší objev za posledních, já nevím, 50 let? Objev obecně? No, obecně v technologiích a pak pojďme třeba mluvit o medicíně. Tak asi ti neřeknu nic novýho, já internet. Prostě
Já jsem se narodil do doby, kdy vrcholem nějaké technologie byla u nás doma černobílá televize a byl takový ten klasický telefon. A dneska jsem si před chvílí vypnul mobil a s mobilem uléhám a s mobilem ráno vstávám. Do mobilu hodně hledím, přes den s ním pracuju, na mobilu píšu některé svoje sloupky, třeba který potom přepisu bez diakritiky je píšu na mobilu, když mám čas. Takže ten mobil je takovým mým blízkým přítelem. Takže řekl bych obecně, internet, potom všechno, co se týká mobilních technologií a v mým oboru, to je obtížné říct, ale tam je několik zásadních věcí, které změnily délku přežívání populace a kvalitu přežívání populace. A to by bylo ale dost už teď dál odborný. Ještě pojďme se vrátit k těm mobilům. Takže pro tebe vlastně mobil je takovou nějakým symbolem nebo to tím zařízením, který v sobě koncentruje ty největší objevy asi, nebo to, myslím, co nejvíc mění náš život. Ano. Mobily mění náš život, my to víme. Dneska po takové té době optimismu technologický trošku přichází takový jako opatrný optimismus, někdy až pesimismus, že se říká, že nám vlastně škodí ty technologie, že ten život bez nich byl lepší. Co ty si myslíš, že je jako lékař, mobil náš život zlepšil nebo zhoršil? Já bych ani neříkal jako lékař, no. No jednoznačně zlepšil, prostě, víš, včera jsem přemýšlel o tom, jak jsem já postupoval s organizací práce svého dne. Tak, když jsem byl mladý, všecko jsem měl v hlavě. Potom jsem si pořídil nějaký zápisník a začal jsem si věci zapisovat, ohromně se mi ulevilo. Dneska mám všecko v mobilu, všecko. Prostě tam čtu zprávy, tam čtu, na tom čtu svoje články, jako ne svoje, prostě odborné články. Tam ten přítok informací vlastně, tak bych řekl, ke mně je tak z 90% z mobilu. A samozřejmě teď teda nemyslím od přátel nebo od svých nejbližších lidí nebo spolupracovníků. Ty jsi byl dneska, my si povídáme někdy kolem oběda, a ty už si ráno byl na sále. Co děláš? Popiš, jako, co jsi dneska dělal zajímavého, co tě čeká. Dneska jsem ráno zavíral dvě dírky v septu síní, nebo dvěma pacientům dírku v septu síní, které se říká foramen ovale patens. Septum síní je přepážka mezi levou síní a mezi pravou síní. A někteří z nás ji mají částečně otevřenou, je tam taková štěrbinka a tou štěrbinkou za určitých velmi specifických okolností může proběhnout krevní sraženina a ta z pravé síně se dostane do levé komory, do aorty, do mozku a může způsobit cévní mozkovou příhodu. Pokud se toto se stalo někomu, tak my v prevenci té budoucí příhody tohle uzavíráme. Je to výkon, který v obou případech jsme to měli asi 2 minuty svícení na toho člověka rentgenem. Je to velice jednoduché. Přes žílu v třísle se dostaneš do pravé síně, pak protáhneš takový katetr do levé síně, tam otevřeš takový část deštníčku, stáhneš to do pravé síně, tu druhou část deštníčku, očroubuješ to a je to hotový. Ty jsi, mě jeden kardiolog kdysi říkal, nebo kdysi loni, že se kardiologové, což byla novinka, dělí na dva druhy, na elektrikáře, to jsou ti, kteří léčí arytmie a takové ty věci, které souvisí s tím, že máme v srdci prostě toky elektrického proudu, ano. A pak na instalatéry, který vlastně opravují, zavírají dírky a strkají tam různý zpevňovací věci a nový chlopně. A ty jsi teda instalatér. Tak já jsem instalatér, no. Elektrikáře mám rád, to skoro bych řekl, elektrikáři jsou ty chytrý a instalatéři jsou ty hloupější, který jsou spíš rozhodnější zase. A tam, já už jsem to zmínil, vyděláte dva takové zákroky, které si myslím asi zachránili život prostě milionům lidí. A to je to, že za prvé dáváte takzvané stenty, to znamená, že co my všichni laičtí
lajčtí kardiologové víme, to je ten problém, když se nám ucpává těma, tou vepřovou a těmi párky se nám ucpou ty jsou to tepny, se nám přivádí krev do srdce, aby okysličili to samotné srdce, tak se ucpou, že infarkt, konec, zástava, umírají. A dřív se to řešilo hlavně bypassama nebo něčím jiným, nebo asi medikamenty. A dneska vlastně se to jednoduše udělá, sám dá takový to, taková věc, která vystuží to a je to vlastně vyřešený. Je to tak? Ano. No, je to asi nejběžnější zákrok třeba po těžkém infarktu, ne? Nebo po infarktu? Nebo během toho infarktu. Je to velmi běžný zákrok. V České republice se jich ročně udělá třeba 25 tisíc. V České republice, nebo tehdy v Československu jsme s tím začali, myslím, profesor Belán udělal první takovouhle to rozšíření té cévy v roce 81. Takže to už je jako prastarý výkon, ale samozřejmě se to nějakým způsobem zdokonaluje a dneska je to hodně standardizovaný už výkon. Když ti řeknu, že se jich dělá 25 tisíc, tak to je prostě ohromné. Jak si říkáš, že to dělá ve výtahu, že jo, v nemocnici? Tak to se dělá v podstatě ve výtahu, ale samozřejmě za určitých okolností to může zachránit lidský život. A to druhý, to si asi myslel chlopně. To jsou ty chlopně, což mi přijde, že to je něco, my tady teďko všichni letos slavili 50-letý výročí přistání na měsíci, což je událost určitě, jedna z ikonických událostí 20. století, ale není třeba to, že vyměníme chlopeň a zvládneme to při operaci, která je minimálně invazivní a vlastně řekněme i velmi málo riziková. Není to takový jako medicínský přistání lidí na měsíci? Těch přistání na měsíci je možná dneska v medicíně hodně. Tohle je opravdu takový, jako by se dalo vypíchnout jako symbol. Protože kdyby někdo viděl, jak se dělá kardiochirurgická operace, kdy se u pacienta uspí, rozřízne se hrudník, do srdce se dají nějaké roury, pak se to srdce zastaví, pak se funkce srdce a plic se nahradí nějakým přístrojem, který je vedle toho pacienta. A na tom zastaveném srdci se vyřízne aortální chlopeň, dá se pryč a našije se tam nějaká jiná. A celé se to zase vrací zpátky. A teď si, to je jako jezd do Moskvy na kole třeba z Prahy, že jo? To je několika hodinová operace, která je taky velmi standardizovaná a má relativně nízkou úmrtnost. Ale samozřejmě ta recovery fáze, to, jak se ten pacient z toho dostane, tak to trvá měsíce. A my to nahradíme chlopní, která má lepší vlastnosti než ta, která se tam dává chirurgicky. A dáme jí tam, když nám to jde dobře, tak to celé od chvíle, kdy ten pacient přijde na sál, kdy jde ze sálu, tak to trvá přibližně hodinu dneska. Ty výsledky jsou trošku lepší, než jsou chirurgické. A s tím pacientem si během toho výkonu povídáme. On je při plném vědomí. O čem tak si povídáš s pacientem? Já většinou o ničem. Většinou se ho ptám, jestli ho to bolí, nebo ani to není povídání. Většinou se ho snaží člověk uklidnit, ale oni jsou sedováni, oni nějaké léky v sobě mají. Takže většinou tak jako lehce podřimují, někdy jsou vzhůru, někdy ne. A ty se jich ptáš jenom o to, jestli je to bolí, nebolí, a pak se maximálně soustředíš na to, aby si v těch klíčových okamžicích toho výkonu byl soustředěný a přesný. Ty jsi říkal, že v Česku se ročně dělá 25 tisíc těch stentů. Chlopní se v Česku udělá kolik za rok? Málo, no. Jde to nahoru, ale v loňském roce se udělalo něco přes 700. Ale i tak to je docela hodně. Tak v Německu na milion obyvatel asi čtyřikrát víc než u nás. Je to proto, že je to drahý. Myslím si, že už dneska bychom to jako uměli dobře a bezpečně dávat, ale potřebovali bychom na to víc peněz. Pepo, dám vám takovou otázku hostům tady. Představ si takový ten velký billboard, co je na D1. A když přijíždíš do Prahy a vždycky tam má reklamu nějaká velká úspěšná firma, a to by mi někdo nabídl, řekl by ti, zachránil jsi mi život stentem, zaplatím ti ten billboard na rok, napiš si tam, dej si tam, co chceš. Co bys si dal na ten billboard? No, asi bych tam, jako taky jsem tak trochu vysokoškolský učitel, že? A mám v sobě tenhle ten.
jako poučovat ty, ano, ten edukativní aspekt a taky jako poučovat lidi a taky mentorovat a tak, takže to se někdy musím držet, ale asi bych tam dal to, co se dneska dává třeba i na Lize mistrů, respekt. Já jsem byl minulý týden v Novosibirsku, tam jsem jim 2 dny pomáhal s implantacemi chlopní. A pak jsem napsal sloupek, v Novosibirsku 2. den večer jsem napsal sloupek, kde se mi najednou vetřelo do hlavy srovnání mezi tím, co bych, jaký bych měl pocity, kdybych tohle dával na americkém středozápadě, což je 12 časových pásem na jednu nebo na druhou stranu od Novosibirska. Takže přesně na druhou stranu. A jaký bych měl pocity tam a jaký mám pocity v tom Novosibirsku. A řeknu 2, protože jinak by to bylo moc dlouhý tady, ale ten jeden pocit by byl, že a ten velmi pozitivní, že šikovní lidi jsou všude. Prostě nemysleme si, že když někdo je z chudší země, když někdo nemá třeba takový přístup k technologiím, že by ty lidi sami o sobě, že by byli méně šikovní. Oni jsou velmi šikovní. Všude najdeš. Takže byli v Novosibirsku fajn lidi. Prostě takže v Novosibirsku najdeš velmi šikovní lidi. Jo? A zrovna taky najdeš na Mayo klinice. A to, co je obrovský rozdíl, je respekt. Prostě v té Americe tak takový ten základní pozitivní přístup člověka k člověku, že se na sebe usmívají a nemračej, dobře. Ale oni se opravdu jako respekt vůči pacientovi. Jak je vám, pane Smithy, nebolí vás to? Myslíte si, takhle se vám leží pohodlně? A to prostě v tom Rusku nevidíš. Tam je to, řeknu, aby to neznělo až příliš vulgárně, kus masa. Jo. A i ty lidi... Orče, uhněte na chvilku, já vám tady vytřu. Maja dara gája, ně padvi gajtěs. Moje milá, nehýbejte se. Jako, jo, takový to matko tak, jak vám je. Ale to je i v českých nemocnicích. No. To, někdy je to v českých... Jak to... Snažíš se, aby ty si přednosta kardiologické kliniky v Motole, snažíš se, aby to tam bylo lepší? Jeloši, to je každá firma vždycky se říká, že to smrdí od hlavy. Jo. Takže se samozřejmě se snažíš, aby ta nitrofiremní komunikace byla lepší a abychom byli blíž v tomhle respektu, abychom i vůči sobě, abychom byli blíž těm na tom středozápadě, než těm v tom Novosibirsku. A ten můj sloupek, ten končí tím, že jsme 5 časových pásem od Novosibirska a 7 od toho středozápadu. A tak bych to jako... To je můj odhad té situace. Takže aspoň ještě jedno pásmo, aby jsme byli aspoň někde přesně uprostřed. Ty jsi zmínil, že píšeš sloupek, ty píšeš sloupky do Hospodářských novin, píšeš i povídky. Proč tolik lékařů jsou zároveň tak dobrými autory? A je to i v historii. Čechov, jeden z největších spisovatelů všech dob, byl údajně velmi, velmi dobrý lékař. A najdeme spousty. Proč zrovna jakoby medicína dává těm svým dobrým lidem, kteří dělají, ještě ten talent k psaní? A nebo je to, že tam hledají lékaři prostě něco jiného? Proč taky? Myslím si, že když se chceš dostat na medicínu, a bylo to, když jsem já šel na medicínu a je to i v současné době, tak to selektuje, a nechci, aby to znělo příliš nadutě, ale selektuje to elitu národa. Prostě dostat se na vysokou školu, na kteroukoliv školu je těžký na lékařskou fakultu je prostě těžký. Takže se tam spíše dostávají ti chytřejší z té populace. A potom někteří, a teď, takže to by bylo moje první vysvětlení. To druhé vysvětlení, a to už je absolutní spekulace. Nevím, jestli ten tlak té medicíny, to, že jsi konfrontován s lidskou bolestí, se starostmi, že vlastně ty tam jdeš do práce. A v dnešní době tak trochu supluješ nejenom toho, kdo lidem léčí jejich nemoci, ale trošku vlastně supluješ i toho faráře, protože jak dneska ta víra v České republice je na procentu 0,0 nic, tak lidi za tebou chodí a v ambulanci se ti rozbrečejí a řeknou ti, co je vlastně trápí. Jo. Takže a ty tohle všechno co v sobě máš, co mají na srdci. Ty tohle všechno v sobě máš. A teď si myslím, že u mě to bylo tak, že asi to byl komplex různých náhod a někde jsem to v sobě měl, když jsem prostě 30 let nic nenapsal. A nebo žádnou letry, ani sloupek, nic. A pak asi potřebuješ, hledáš nějaký ventil.
kde z tohohle toho světa, té bolesti, starostí, nemoci, blízkosti smrti, přítomnosti smrti. Dneska nám v noci umřeli na klinice dva lidi. Ráno si o tom povídáme, přijdeš do práce a povídáš se o smrti. Takže z toho chceš nějak uniknout. Co tě dneska jakoby víc uspokojí, a nebo se to nedá porovnat? Když máš za sebou úspěšný zákrok, třeba zrovna ten stent tomu člověkovi za několik minut prodlouží život pravděpodobně a teď se to všechno povede, daří se to a skončí ten výkon a ty si sundáváš tu roušku a jdeš zpátky do kanceláře. A nebo když dopíšeš sloupek a říkáš si, to je docela fajn sloupek, mám to dopsaný, je to hezký pocit. Dá se to porovnat? Je to jiný druh uspokojení, nebo tam to už děláš tak dlouho, že vlastně si z toho odstranil už takový ty pocity spokojenosti? Co je lepší pocit? Já jsem dal v životě, a teď nevím, třeba 15 000 stentů, možná ještě víc, nepočítám to, ale tak... Blíží se to tý roční, tomu číslu roční stentů v Česku. Takže veliké množství stentů jsem dal ve svém životě. Takže když dáš něčeho 15 000, tak ten pocit toho vítězství už není takový, jako když si dal třeba prvních 100. Tak to je samozřejmě, když máš někoho, kdo je na huntě a ty ho z toho dostaneš, nebo máš, tak to máš velký pocit uspokojení. Sloupek dává jistý pocit intelektuálního uspokojení a takového oddechu, že v sobě něco máš. Teď většinou píšu tak, že nechávám myšlenky, že to nemám ani předem promyšlený. Jenom si třeba promyslím první větu a ono to píše jakoby samo. Samo to ze mě vyjde, nemám vůbec poentu. A teď to celé napíšu a teď si jako oddychnu spíš. A že bych byl moc pyšnej, to ne, protože tam se cítím hodně na tenkým ledě, takže tam vůbec nemám takový tu zpětnou vazbu, jestli to, co jsem napsal, je dobré nebo špatné. Takže to nevím. A těšíš se ze sálu, že si napíšeš na mobilu nějakou povídku a naopak, když už jako něco píšeš, říkáš, už bych zase šel na sál. Jo, oboje. A potom je to třetí, na co ses mě ale neptal. A to je, když píšu odborný článek. A ten odborný článek, a třeba když, já nevím, letos mi vzali článek do European Heart Journal, a to je nejlepší v mém oboru, nejlepší časopis, tak to je velký uspokojení. A to se mi stalo v životě zatím jenom třikrát. A to je teda pro mě, to je rána, ano. Kde vidíš, Pepo, budoucnost medicíny? Co bude, jak bude vypadat medicína za 20 let? Já vím, že tyhle ty otázky jsou spekulativní, ale co myslíš, že se nejvíc změní? My jsme se o tom bavili nedávno v souvislosti s hodinkama, že jo? iWatch, kde já vlastně dneska si tady můžu udělat takový to svoje jednoduchý EKG. Že jo? Já si tady teďko, i během pořadu bych si mohl tady změřit EKG. Já to dělat nebudu, protože jsem hypochondr a třeba jsem si tam natočil nějakou poruchu. Jo? Ale, a mohl bych ti to poslat nebo ukázat a ty to, co říkáš? Odbočka, co říkáš něčemu takovýhlemu? To je fantazie. To je fantazie. To úplně změní medicínu. A je to teda velmi zajímavé, protože moji kolegové třeba v mém věku, kteří se o tyhle technologie, tak ty vůbec zatím netuší. A já bych řekl, že to je časovaná bomba. Že to prostě totálně změní medicínu. Pacienti zase se... Ty nůžky se rozšíří na ty pacienty, kteří vůbec nevědí nic o cholesterolu, o srdci, o medicíně, o délce života. A zase se to změní na ty, kteří jsou hodně zodpovědní vůči sobě a třeba je teda vůči svému okolí, budou se sledovat a ty budou dostávat další a další nástroje k tomu, jak vlastně získávat kontrolu nad svým zdravotním stavem. A potom někdo bude muset tu kontrolu teda jim s tím ještě trošku pomáhat. A jsou tomu připravená, k tomu připravená medicína, jsou tomu lékaři připraveni, jak mentálně, tak... To je proces. Já bych řekl, že dneska, jako kdybych se na lékaře díval jako na nějakou masu, což je asi obtížné vlastně to takhle brát, tak bych řekl, že spíše nejsou. Ale samozřejmě mladé generace, třeba generace našich dětí, jsou internetové děti. Ty neznají svět bez internetu. A já si myslím, že pro ně to bude takhle, že to bude jednoduché. A máš už nějaký pacienty jiný než mě s hodinkama, které ti pošlou v PDF svoje EKG? Ano. Několika pacientům jsem, jakmile jsme o tom psali asi před půl rokem, tak několik pacientů takových mám.
máš nějakou nebezpečnou myšlenku, něco, co si říkáš, že by bylo zajímavý, ale víš, že to je nebezpečný? Ještě takový nápad jako... Nebezpečný vůči komu, nebo vůči čemu? Vůči čemukoliv. Prostě říkají tomu dangerous idea, se říká anglicky. Je to něco, co tě třeba budí ze sna a říkáš si, to by byl dobrý nápad, ale to nemůže projít, nebo to by bylo nebezpečný příliš. Je něco takového? Teď to jako tak na tu pracovní linku poslal, tak samozřejmě když děláš na sále, tak děláš některé neobvyklé výkony, nebo řeknu raritní, a teď je otázka, pro koho jsou raritní, ale o kterých si říkáš, ano, tenhle ten výkon je nebezpečný a nevím, jestli ho mám dělat. A teď možná, že se to úplně netýká té otázky, ale vlastně jedna z věcí, kterou třeba já dělám ve své práci 10x za den, je, že pořád porovnáváš risk-benefit. Risk je to, že teď budu pokračovat v tom výkonu a zvyšuju si benefit o 1%, ale riziko si najednou zvyšuju o 50%. Mám pokračovat? Jsem ještě jako na té bezpečné straně pro toho pacienta. A tohle, když řeknu 10x, tak je to málo. Na 50x denně tohle to vlastně každý den děláš, i když se bavíš. Tady sedím já, tady sedí kardiochirurg a teď máme pacienta a teď každý říkáme, co je bezpečné a co je nebezpečné už z jeho strany. Takže vlastně risk, benefit a bezpečnost něčeho, to je něco, co já mám tady vzadu v hlavě prakticky 8 hodin denně v práci. A dá se generalizovat, jestli jsi spíš ten riskující člověk, anebo spíš takový opatrnější? Pracovně zase myslím. No. Já bych řekl, že nejvíc takový jako na té riskantní straně jsem byl někdy, řeknu, ve věku 35 až 40, kdy jsem z dnešního pohledu, ale z pohledu člověka, kterému je 54, kdy jsem byl už dost jako technicky zdatný k tomu, abych dělal ty nejobtížnější výkony. Ale třeba jsem ještě neměl to pochopení pro stáří v tom smyslu, že většina starých lidí nechce, aby si jim dělal riskantní výkony. Když za někým přijdeš, jemu je 85 a řekneš mu, já vám udělám riskantní výkon, mortalita toho výkonu je třeba 10%, ale když se to povede, tak vy budete žít o rok díl. A on ti řekne, bude mě to bolet? A ty řekneš, no trochu to bude bolet, trochu to bude ne, a budete žít o rok díl. A on řekne, a já nepotřebuji žít o rok díl, já chci, aby mě nic nebolelo a žádný riskantní věci nechci. Takže v té době jsem pro tohle neměl takový pochopení. Jak jde životem, tak samozřejmě najednou jako víc chápeš. Takže riskuješ, myslím, snad rozumněji, než si riskoval třeba před 20 lety. To je jedna z věcí, na který si změnil názor a je to daný tím věkem. Vzpomněl jsi ještě na jiný příklad, na nějakou takovou věc, na kterou si v životě změnil názor. A teď myslím takový to, já jsem třeba vždycky tvrdil, že je nesmysl zakazovat kouření v restauracích, že to je vlastně, byl jsem takový ten fundamentalista té svobody, že vlastně je to věc toho hostinského a trh to rozhodne. A v jednu fázi jsem si říkal, pro Krista Pána je to tak skvělý, že se zakázalo kouření v restauracích a čer vzal nějaký zákony trhu. Prostě udělali jsme něco, co je dobrý. A pořád je už spousta lidí, kteří se mnou o tom diskutují, ale já jsem na to změnil názor a bylo to jako těžký vlastně ten názor změnit. Je něco takového, na co ty jsi změnil názor? No, to bude možná trošku osobní. Já jsem si možná do takových 40 let říkal, že jsem v životě neudělal na žádné křižovatce, jsem neudělal zásadní chybu. A zhruba ve 40 jsem ty chyby začal sám na sobě objevovat. A že se mi trochu nakumulovaly, ale možná, že je to vlastně docela dobře, protože jsem ty chyby se začal pokoušet nějakým způsobem sanovat. Takže na docela zásadní věci, jako jsem měnil názor třeba ve svém osobním životě. To, že nejsi jako princ Filip, který 97 to zjistil, že na ty křižovatce přehlídnul prostě tu nebohou ženskou a naboural do ní. Tomu rozumím. Dám ti poslední otázku a zeptám se tě, myslíš si, jsi optimista, myslíš si, že za 10 let, my jsme v takové fázi, že jsme takový hodně pesimistický i vůči technologiím, vůči světu, říkáme si, jo, 90. let a to jsme mysleli, že všechno už je vyřešené, všechno bude dobrý a teď najednou pozorujeme Rusko, Čína, bojíme se všeho, rozdělená společnost, populismus.
jaký bude, co říká profesor Veselka, jaký bude svět za 10 let? Bude lepší nebo horší? Kdybychom se podívali na to, jak byl svět před 10 lety, tak já myslím, že je dneska lepší. Že možná, že je jako na té politické hraně, že já nejsem pyšnej na našeho prezidenta, ale taky jako možná, že bych nebyl pyšnej ani kdybych byl v jiných zemích na svého prezidenta. Štve mě trošku, že se Trump hádá s Čínou a tyhle ty věci, ale jako na tý, kdy čím víc mě práce přivedla do různých jako zemí světa, tak tím jako vidím, že ty lidi tam, když co dělají tu moji práci, jsou fakt dobrý. Prostě nejenom, že jsou odborně dobrý, ale jsou chytrý, jsou prostě příjemný, jsou nějakým způsobem jiný než ti ostatní, ale jsou fajn. Takže jako pokud si to, a teď jsem byl před týdnem, jsem byl na dovolené na Islandu a tam jel řidič, a tím bych to možná ukončil. Tam jel řidič, který říkal, já jsem dělal vědce a teď jak u nás byl v tom roce 2008, byla ta krize a na Islandu byla strašná ta krize, ta bankovní, tak mě propustili z práce a já jezdím tímhletím. A teď měl nádhernou řeč o Islandu, jako dělal vlastně průvodce a říkal, jedinou věc máme na Islandu špatnou. Máme tady strašně špatný a hloupý politiky. A teď jako celý autobus plný cizinců se začal smát a přesně. A on říkal, ale my je máme hloupější, než je máte vy. A teď to další výbuch smíchu. Tak já bych řekl prostě tímhle si jako moc nekazit ten život. A jinak, když vidíš, jak třeba děti studují v zahraničí, jak můžeme cestovat volně, že 4,5 miliardy lidí, letos jsem nedávno četl, poletí letadlem. No, to je fantastický svět. Hele, děkuji ti moc, mě někdo volá, já to musím tak... Hele, já běžím. Já běžím. Mě volá důležitý... Miloši, čau. Halo? Pepo, nazdar, čau. Prosím tě, co ten podcast, bylo to dobrý, viď? Jo. Hele, já měl teď takový blbej rozhovor. Víš co, já bych udělal takovou věc, já se teď změřím EKG, jo, a pošlu ti to, jo. Tak hele, já si to změřím a pošlu ti to PDF, tak mi napiš, jestli tam nemám infarkt nebo něco. Jo, dobrý. Hele, děkuju, dobrý. Tak jo, to je všechno. Díky, naschle.